Hejtmanka Středočeského kraje Petra Pecková a krajští radní zavítali do Vlašimi v rámci svých pravidelných výjezdů. I tentokrát během návštěvy města zavítali hned na několik míst. Teď jsme byli ve společnosti Velteko, což je jedna z firm, která tady sídlí ve Vlašimi a která se specializuje na obalovou techniku a vyrábí speciální stroje, které vlastně balí různé produkty a výrobky. Je to neuvěřitelné, protože jejich velký trh je třeba v Americe, ale také třeba v Kamerunu. Takže to člověka vlastně nenapadne, co ze středních Čech se dostane až do jakých koutů našeho světa. No a pak jsme byli v gymnáziu ve Vlašimském, což je vlastně střední škola zřizovaná Středočeským krajem. Také jsme byli v Polabském muzeu ve Vlašimi a na zámku se podívat. Jednou ze zastávek byla také firma, která je ve Vlašimi a okolí největším zaměstnavatelem. Firma vyrábějící náboje Selier and Bellot. Musím říci, že vždycky, když vidím zejména ty firmy a ty školy, které sídlí v našem regionu, takže z toho mám obrovsky dobrý pocit. Odvádějí neuvěřitelnou práci. Jsou, a říkám to pokaždé, jsou firmami, které jsou nejenom důležité v tom měřítku toho regionu, ale v měřítku celé České republiky, ale i v měřítku Evropy a nebo celého světa. Jak už bývá tradicí, výjezd byl zakončený debatou s místními obyvateli a také zástupci okolních obcí či příspěvkových organizací kraje. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.